Já jsem pak hnedka ten den jsem za ním měl vole na dílnu, vole ukázal jsem mu tam, ale já to jak to bylo, já říkám, jo, to jsem tvojí hlášku a dostal jsem. A on když to pak řekl, ty jsi mu, já to by to dali. Pojď, střídání. Honzi, kde parkuješ? Jo? Jo, ne, Ale pressing, prohráváme. Začíme se. Teďka zmáčkneš R2 a R3 a máš ofenzíve. Ofenzíve mentality. Kubo, dokud jsem si vyposunal. Hrál třikrát a vyprostil. Nebaví tě. Pustí se zvědčí, vole.
Fakt, kámo, a hrál jsem za Brazílii a za Ronaldinho. To bylo úplně točné, kámo, i proto, co to zhrál do sebe a do pitra. Ne, oni ne, tam je právě prý dobrý, ale jsem to nerozumím, ale říkali, že jak Kruhovka, tak mi to zhrál do sebe. Plzeň potřebuje, že bude na místo Super za mega. To se dobře reagoval tu to. No, a paráček. Nasloužení. Ale minimálně a